vás můžu vytáhnout, tak ten milion. Sám podle toho kde, no jak to tak... Za služby realitní kanceláře mám slevu 500 korun. Dobrý den, jmenuji se Jitka Dostálová, na trhu s nemovitostmi jsem 17 let, takže mám obrovské zkušenosti, mám realitní kancelář kancelář na Václavském náměstí 64. Klientům poskytuji kompletní realitně právní služby, od stanovení reálné tržní ceny nemovitosti pro kompletní vyhotovení fotodokumentace, inzerci v realitních časopisech, v realitním tisku a na internetu, realitně právní servis, to znamená sepsání všech smluv, vyhotovení všech dokumentů, uložení peněz do depozita, převod nemovitostí na katastru nemovitostí, předání nemovitostí, včetně vyhotovení protokolu, vyhotovení daňového přiznání pro daň z prodeje nemovitosti. V poslední době je hodně lidí, kteří mají problém s exekucí nemovitosti, ale věci neřeší. Určitě bych jim doporučovala se na mě obrátit, abychom připravili vhodné řešení, kdy se dluhů mohou zbavit. Prodávám spousty typů nemovitostí, například továrny, činžovní domy, hotely, kanceláře, vily, byty, nebo se na mě obrátí stavební firma s prodejem novostaveb. Každá finanční krize má důsledky pro všechny, samozřejmě mnohem více pro chudší vrstvu obyvatelstva než pro ty bohaté. Kdo má dost peněz na investice, tak pro něj je finanční krize velice výhodná, může nakoupit byty za atraktivní ceny a ty velice dobře tyto byty nebo nemovitosti velice dobře pronajme, protože se zvýší výrazně zájem o pronájmy. Realitní kancelář teda znám již 10 let a spolupracuji s ní v soukromém životě i v biznise a všem ji můžu jen doporučit. Jsem s ní velmi spokojená. S realitní kanceláří teda spolupracuji už několik let a můžu říct, že jsem jenom maximálně spokojený. Udělali jsme spolu spoustu obchodů a nemůžu si tuto firmu vynachválit. Budu ráda, když využijete mých kontaktů, schopností a zkušeností. Teď už dobře víte, jak realitní kancelář pracuje a že velice dobře a bezpečně vaši nemovitost prodáme nebo od vás koupíme či pronajmeme.